Zdravím všechny čtenáře portálu Život bez hranic. Připravili jsme si pro vás článek s názvem Co by v této situaci dělala láska? Láska, slovo, které slýcháme již od dětství. Ale otázku, co by dělala láska, jsme určitě ještě neslyšeli. Přečtěte si, co a jak vám může láska přinést. Odkaz na článek najdete pod tímhle videem.